Řidič nacouvá poblíž kontejneru, nastaví si háček do stejné výšky, jako je hák kontejneru a pomalu k němu takhle nacouvá. Obsluha může být i venku a navigovat. Například můžeš ještě, jeď. Tak, dobrý. Pokud není další obsluha, která by mohla navigovat, řidič ucítí jemné klapnutí háku do háku kontejneru, do oka kontejneru. Nyní zatáhne ruční brzdu a vystoupí s ovladačem. Zkontroluje, že je skutečně správně zaháknut. To asi je. Poznáme to podle toho, že když začneme natahovat, můžeš natahovat zmáčknutím tlačítka. Poznáme to tak, že ten hák zaklapne do toho oka kontejneru. Nyní nakládáme, kontrolujeme, jestli zapadá kontejner a jeho ližiny na rolny, na nosiči, to se stalo. A pokračujeme dál v nakládání. Nyní jsme dali na konec hydraulického válce 1, to jsme poznali tím, že se změnil zvuk. A pokračujeme s tisknutím dalšího tlačítka na ovladači a natahujeme tím menším ramenem. Dobrý, hotovo, zkontrolujeme gravitační západku, ta je zde. Buď může být v této poloze, nebo v této poloze. Takhle by být neměla, musí vždycky sjet. Někdy se zasekne v důsledku znečištění, potom je potřeba ji vyčistit a dát do této polohy. Následně zbývá poslední krok, a to zajistit kontejner. Pokud je kontejner zajištěn, tato kontrolka nesmí svítit. Pokud je odjištěn, názorně předvedu, to je myslím tlačítko, kontrolka se takto rozsvítí. Pokud je rozsvícená, kontejner není zajištěný, tudíž by mohlo dojít k nějakým přesunutí teoreticky. Je potřeba ho prostě zajistit. Opět stiskne se tlačítko, změní se zvuk, oproti najednou je slyšet, že čerpadlo změnilo zvuk, to jsme na konci a kontrolka zasla. Nyní je kontejner zajištěn a je vhodné ho ještě zkontrolovat. Zde jsou ližiny kontejneru a zde je aretace. Je to tento vysouvací klín, který se opře o tu ližinu na obou stranách. Někdy, když je špatně nakládaný kontejner, se může stát, nebo když je aretace zajištěná ještě předtím, než je naložený kontejner, může se stát, že tato ližina bude ležet na tom zarážecím klínu. Nyní je kontejner správně zajištěn, všechno je funkční, můžeme zkontrolovat bočnice, jestli jsou zavřený a vyrazit na cesty. My si to zkusíme ještě sklopit, tak můžeš sklápět. Máme zajištěnou aretaci, to je super. Nyní nemáme možnost tento kontejner jakoby zlomit, tato funkce je blokována, tudíž když chceme pohnout tímto ramenem, bychom chtěli pohnout tou písnicí 2, tak to nelze. Je slyšet, že to čerpadlo běží na prázdno. Můžeme maximálně to rameno dovřít a nebo sklopit. My to sklopíme teďka, myslím, že to je tímto. Takto se kontejner sklápí. Maximální úhel výklopu je u každého nosiče jiný, zde je myslím asi 55 stupňů. Tento kontejner má spodní výklop, to znamená, že zadní bočnice se otvírá kolem horního závěsu a je mechanický, je ruční. Vyklopili jsme maximální úhel, nyní zase jedeme dolů. Zase se změnil zvuk, tudíž už víme, že jsme na konci. Teď můžeme odjistit kontejner, rozsvítila se kontrolka a můžeme přistoupit ke skládání. Nejprve složíme tímto tlačítkem, sklopíme to menší rameno, to pravouhlé, zajedeme na konec, zase se změnil zvuk a pokračujeme skládáním. To je vždycky poznat, jaký tlačítko ano, jaký ne. Tady ty dvě ovládají tu první písnici, tu největší,
a buď se ozve, nikam to nejde, anebo jo, jde to skládat. Tak jde to skládat, tak pokračujeme ve skládání. Pokud jsme na zámkové dlažbě, můžeme sedět v autě, odjistit ruční brzdu a nechat popojíždět auto, protože auto má pneumatiky a ty neškrábou zámkovou dlažbu. A je to i jednodušší, je tam menší síla, než když se valí ty ocelové rolny. Ocelové rolny jdou nahradit silonovými rolnami a pak nedochází k poškrábání. Právě sám odjistila aretační západka, respektive gravitační západka, tím, že se přehoupla. Což znamená, že nejdříve byla takto, tudíž bránila oku kontejneru, tady tomu oku, vypadnout ven z toho háku. Nyní se překlopila a tak je hák volný a můžeme oko kontejneru odháknout. My ještě neležíme úplně na zemi, takže budeme pokračovat opět vypnutím tlačítka. Dáme si to tak, aby jsme měli tu volnou část toho háku nosiče v místě toho oka v kontejneru. To znamená, že zde by to chtělo ještě malinko nahoru. Prosím obsluhu. Prosím malinko nahoru. Malinko dolů. Dobrý. Nyní můžeme odjet. Prosím obsluhu, aby odjela. Dobrý. Skvělý. Nyní dáme ramena nosiče kontejnerů do přepravní polohy. Prosím obsluhu o ovladač. Složíme optimálně do polohy naloženou na autě, anebo alespoň to největší písnici složenou. Minimálně je vhodné převážet vůz s nosičem v této poloze, optimálně však v poloze úplně složené. To je takto. To je asi vše k obsluze. Můžeme pak vydat ještě smeták lopatu, zajistit si náklad v bedně, zamknout bednu, umýt si ruce v barelu s vodou a dávkovačem na mýdlo. Můžeme zkontrolovat hladinu oleje. Hladina oleje by měla být i v horní třetině. Ta hladina oleje se mění v závislosti na tom, jak jsou písnice vysunuté, protože je různý objem nad a pod pístem. A je to všechno.